Tak, já vás všichni zdravím, takže dneska máme pondělí a přestěhoval jsem se na nové místo. No a co tady budeme dělat? Bukytát nebudeme, protože se nám oteplilo a je blato všady, takže buky zatím se dělat nebudu, ještě možná půjdeme na nějakých 100 kubíků, ale nevím, jestli tam půjdu já, nebo tam potom půjde brácha, nevím, no, uvidíme. Takže teď v každém případě jdeme dělat jinou věc, budeme tát vesměs nějakého duba s habrem a konkrétně s bíženu, jo? Tak to máme nazbližované. No, standardně koňak, aby si ulehčil prácu. Jo, tak nám to nazbližoval po kopečku dolů. Ale my jsme to potřebovali nazbližovat proti kopci. Jo, samozřejmě je jasné, že pro toho koňáka to je jednodušší z toho potoka to vytáhat směrem sem dolů. Že já to teď musím táhnout tady zatočit a zase zpátky a navrch a na skládku, jo? Kdyby to nazbližoval navrch přímo, tak se mohl jet tady kolem toho posedu a tady je linka a přímo tu linku ven na skládku, jo? Tak to já musím jet naokolo, budu to táhat kilometry, zbytečně daleko. No co je, já tady debatuju. No a proč to natáhl jsem? Zase evidentně si ulehčil prácu, natáhl to po kopci důle. Tady jsem to mohl vytáhnout tu linku přímo na vrch a to musím jít dokola. No, tady pojedu, o kilometr dál budu jezdit zbytečně. No, výborné. No, tak jak to je. A co ty tady furt děláš, byš něco dělat? No, ty to tady, ty akorát... Co? Ale furt budeš. Já tam vždycky od konce, nebudu tát nic hen od předku a dělat si bordel před sebou. Na všecko dohromady to chceš, ne? No. No. No, tak jdeme na to. Až na zádu, jo? Ano. Prosím tě, habrovi a javorovi, pokud by tady byl kulatiny nebrát. No, tady je jakýsi javor hen. Takže jenom duby kulatiny, jo? Jenom duby, ano. To je tady málo a to já bych nechal.
leta chceš vidět? Kolik leta to je? To budu stát na chvíli. Je to 8. Já vím 30, ale, no. Ale co je to 30? Sýňťa, vzhledem tomu, že je to klepané bez barvy, tak tam stejně nic nepřešte. Si budeš muset domýšlet. Dvojka je vidět a tady na tom, co, že by to dával za silný. Asi jo, že? No, ano, klepl to, kde se mu to hodilo, no. Uděláme první testovací jízdu. Jsme viděli, jak se nám to bude táhat. No. Vzhledem tomu, že nemůžu ujet ani po kopci, tak se nám to bude táhat asi blbě.
a zase jakási... Tak když na to ten dřeva sere, pořádně to kurva neořeže, pak se to zaslabí šprajce za každým stromem. Takové dřevaře má úplně radši. Je to dobře. Tak si na další várku můžeme něco přibrat navíc. Musíme si vyhodit řetězy další. Třeba namazat štít, jak to tady vypadá. No, to lano už se pomalu, jestli odporoučí, vlastně za jedna nové. Mám jas na čas, no, jezdí desi na lano, ježišmarja, já nemám čas na nic, protože já nemám čas na nic. To mě zajímalo, protože já na nic nemám čas. Bych potřeboval, aby ten den neměl 24 hodin, ale tak 50. To bych potom měl i čas na něco. No, doba velkých várek skončila. Přišla doba malých várek.
Velké várky se táhají jenom přes zimu v buku. Nějak to stojí za pět. Tak a tady toto. Na to si budu muset vzít asi monterajznu. To tak vidím. Tak. Kam lezu? Začíná nám cosi vyfukovat. Cosi nám začíná vyfukovat. No. No. Na les. A ty po les. No. No. Takže říkáš, namo nebo nemo je na podlahy a ostatek je na stěně. Prosím tě, a ty už to dělala čisto na tirách, dětku nebo válečku? Válečky, máš tam válečky, máš tam. Máš tam. Tak pokračujeme dále. No. Ta cívka fučí, to je otřesné. To je otřesné. Už to nikdo nevymění.
natáhle ze sítoča. Vlezu sám? A vlezu. No s John Deerem bych se nevlezl. Tak, no, a jdem si navázat. No, musel jsem si odskočit. Takže jsem si to nevypl. No, dobré. Tak. No. A jo, navážeme si. Navážeme si cosi. Vyhodíme si. Jo, tady přes ten bordel. Tak si to odřežu. Řetězí. Vytáhneme si další řetězy. No. Bych měl třeba odemčeno. Jo. Tak. Výhoda. Výhoda Zitoru je, že když vypnete klíček, tak to nezdechne. Jenom to prostě nedobírá, no. Tak. Tak to zase zapneme, ať se to dobírá. Hlavně bacha, aby jsme natočili klíčkem tak, aby jsme nezačali startovat, to by nebylo dobré. Co, jede to? Asi jo. Tak. Toto si hodíme sem. To klepat ani nepotřebujeme. Naklepané to jakože je, sice bez barvy, ale jo. Rozhodně se to bude velice dobře číst, až se to bude nakládat na kladovku, když je to naklepané bez barvy, ty vole. Toto jsem nezažil, ty vole. No, to dvojka, jo, bez barvy. To jsem nezažil, toto. Fakt. Fakt ne, ty vole. Tak, jeden řetěz, druhý řetěz, tak, třetí řetěz, aha, no. Čtvrtý řetěz, a pátý
řetěz. A budeme potřebovat tady ten šestý, co? Ten šestý je moc dlouhý. Ten potřebovat nebudem, ten nebudu vytahovat. Teoreticky. Tak. Teoreticky už by to stejně bylo moc, tak. Jeden, dva, tři, čtyři a jakýsi zasukovaný pět, tak. Takže hranaté na stromy s hladkou kůrou, což je habr, aby se to do něho zahryzlo, a kulaté na stromy s hrubou kůrou, což je dub. No. Eventuálně to může být, když to dáváme do smyčky na jakémkoliv stromě, tak no to dáme to jináč, no jináč si musíme podat háček, tak jdeme si tady duba, pana duba, šup tam. Já nevím, tady tu linku taky mohli, už jsem tu táhal několikrát a furt ta linka je stejná, že by ju vzali zleva zprava, aby to rozšířili, to ne. Tak já se sem potom si pořídím ten hochen do hochen, jak se sem mám vlez s ním, co? Já myslím, že já si ho nikdy nepořídím, takže asi můžu být víceméně klidný, bych řekl. No. Tak, a teda, šup. Další. Tento vezmeme taky do jednoho. Toto vezmeme. Tak. Asi. A tak, asi. A něco delšího. Tady na ten. Asi toto. No. Tak. Tak. Je hotovo. Teď toto. Toto. No. Kde to má něco? Nějaký klacek zase tam. Zase tam jakýsi klacek. A nebo mě to drží krtek. Tak. A toto co? Ha? No, to bych si mohl vzít delší a vzít oba dva, že jo? Do jednoho, co? Až, a to je dlouhé. To je dlouhé, co by ne? Tak, a nyní, tak, no, zalez, kde je nějaká díra, tady je cosi, tak, tak, a je to, no, jak to máme. To je co, to je kulatina. To není kulatina, to je surák. To je kulatina. Toto máme. No, evidentně je to napsané jako kulatina. 10,26, jo? No, to je 10,26, jo. Tak. No, z toho mohla být nějaká jakože kulatina. To je jedno.
Dáme to do sudáku, co se s tím budu srat. Tak. Vezmeme si toto. A necháme si tam volné na toho duba. Dráty z toho lana trčí a... Tak. Šup. Řetězí na to. Tak. Up. A jen to. Vezmeme to všecko. Tyjo. No, to. To teda doufám, že to utáhnu. Už to vidím, že to budu lanovat celou cestu. Tam. Bude asi blbý nápad. Bude asi blbý nápad brát to všecko. Uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Tak. Bude asi trochu teďské. Myslím si, že jen to už nebudu brát. To už asi brát nebudu. Ne, už tak s tím budu něco dělat. Hergot. Si už krábal blato, co? Tak. Točí to, jedem. Zas tam máme grňu. Ah, bože. Já miluju ty grně, fakt jich miluju. A ty dřeva, že kurva, nejdy nejradši zabil, vole.
Hajzlu, zasraná cívka. No, máme utržené lano. To je výborné. To je výborné. Teď abych to celé sukoval znova, ty vole. No. Ono už bylo načato a už je ho čím dál míň. Nádhera. No, takže já to musím odseknout, natentovat a to sledovat nemusíte. To je na další dobu.